Od té chvíle jsme si s Homerem nikdy nebyli bližší. Sdílíme temné tajemství. To je tak sexy. Marge, mám taky tajemství. Začínám plešatět. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babi Dabi SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2019.